Jesteśmy u Senatu Kamerun, zahraniční účastníci Národního krajového plesu, tak se tam jdeme podívat s nima. Dobrý den. Zdravím Izrael. Pěkně. Zima. Počasí. Zima. Ale jsem mluví slovensky. Taky. Světová řečka. Maďarsky se mluví slovensky. Kdo se narodil tady? Alo, Sicilianu. Sicilianu. Tak, posle toho, jak vše poluče potakuju elektronnou kartočku, napravit čiriz rám, pažalosta, vytašit iz karmanov metalistické predmety. А что разница? Jo, vidím, že paní... Dušane, ty máš všechno v pořádku, já nemám občanský průkaz. Představ si to, že jdu bez občanského průkazu.